Využijte hodnot značky, které Moje lékárna nabízí. Více než 350 lékáren v České republice. Vlastní distribuční síť léčiv a privátních produktů. Celoplošné marketingové aktivity. Podpora v místě prodeje. Plánogramy a jednotné standardy. Vytváříme podporu a sdílíme zkušenosti. Studijní programy pro naše partnery. Neustále se vzděláváme. Věnujte se své profesi a starosti nechejte na nás. Přinášíme kvalitní produkty do lékáren. Máme vás rádi. Produkty dle aktuálních trendů. Edukace a podpora. Projekt Moje stáří. Naše řešení přináší zákazníkům stejný komfort v celé síti. Zvyšujeme prestiž vaší lékárny. Kdekoliv naši zákazníci pracují, studují a žijí. Inspirujeme a podporujeme váš potenciál. Sdílíme značku po celé České republice. Máme vás rádi, ve zdraví i v nemoci. Moje lékárna.